Vítejte u dalšího videa, dnes si společně otevřeme dalších pět náhodných hokejových balíčků a k tomu si otevřeme tady plechovku Pinnacle 97-98. Tak pojďme si podívat, co máme. Začneme náhodným balíčkama. Tak nějak postupně otevřeme si 1990 z Korečka, tady ty Premier Edition. Pak si otevřeme 09010 OPG, 6 kartiček. Pak si otevřeme od Pacific Quest for the Cup a to měl být ročník 2003. Takže tady máme nějaký specifik. Pak se otevřeme hobby balíček Credentials 2022. poměrně podceňovaná série podle mě. Tak uvidíme, co se tady nám zadaří. Je tady samozřejmě nějaká menší šance na podpisovku nebo na tu clear cut kartičku. A pak se otevřeme něco pro mě, Top Chrome, kde budeme mít čtyři pochromované kartičky. Ročník 99 2000, jedna z mých nejoblíbenějších sérií, prostě celkově dá se říct napříč všemi ročníky a i sporty Pokud sledujete třeba fotbal, tak vždycky se o tom zmíním, že Top Chrome mám moc rád a třeba i ve Formuli 1 pravidelně vychází a tak. A pak si otevřeme tady tuhle tu legendární plechovku, dá se říct, Pinnacle sum. Diversa Hrozně jsem se musel smát, když jsem tady tuhle plechovku objednával, protože prodejce psal, že i náhodné plechovky. Můžou tam být různí hráči, třeba Jager, Grecký, Patrick Roa. My z Bráchů jsme měli jako malý Patrika Roa, tady tu plechovku dávali jsme samozřejmě zvršku do toho uh, propisky a další věci. No a koho mě neposlali? Petra Forsberga, na kterého máme tady v náhodných balíčkách strašně velký štěstí, víceméně vytahujeme po každé na nějakém inzertu nebo nějaké parálce nebo na něčem, takže to mě přijde docela takový vtipný. A tak tady máme teda FOPu, vidíme zároveň i, jak budou vypadat řadovky. Dá se říct, pro mě toto legendární, protože ty plechovky byly víceméně dřív všude, měli jsme jich možná i víc, jako. A, a i když jsem to bráchu vlastně posílal, co mám, tak docela se smál, říkal, jo, jo, to si pamatuju, no a vlastně tady je napsaný First Ever Hockey Cards in a Can, takže vlastně vůbec poprvé hokejové kartičky plechovce. Takže to si otevřeme, je to trošku ještě v tom, že tady budeme muset použít nějakou těžší techniku, protože tady není takový to očko na otevření, nebo jak to říct, takže to budeme muset otevřít takhle a uvidíme taky, v jaké kvalitě vůbec budou ty kartičky, takže to si necháme nakonec. Takže plechovku dávám dozadu a začneme tady balíčkama, takže klasický skorečka na ročník 1990. Tak a v skorečkách máme Kisio. Zajímavá fotka, že vidíme spíš hokejku, jak samotného hráče. Trevor Linden, Lehman, Pat Verbeek, Čizovsky, Jeff Hackett, pěkný na NHL Prospect. Nevím, jestli přímo Nováčkovská, možná jo, ale oni většinou ty Prospect bývají druhý ročníky. Případně vám to dům, můžu napsat. Když pan Jeff Hackett, Sky Gilman, Olaf Kelcik, pěkný, taky na NHL Prospect, Greg Adams, Roberts, má Robinson, Larry Robinson, legendární obránce, Pomgarder, Phil Housley, další skvělý obránce, Kirk Miller, Ludwig a Gerard Galant. A jestli se nepletu, to byl pak trenér, to je, jestli se nepletu. Detrénoval on Floridu a pak i Vegas. Že Gerard Galant, finální kartička. A pokračujeme opičí ročník 2009-2010. Tak a v opičí začínáme Chris Kelly, kartičky Pry, zezadu. Simon Gagné a Dan Hamius. A to bude retro, jestli se nepletu. Myslím, že by to mělo být retro. má nějakou foilovější. Lady Bing Trophy. A to je Pavel Daciuk. Pěkný. Takže Pavel Daciuk na pěkné foilové kartičce. To je, myslím, největší gentleman, jako by neměl trestný minut, nebo prostě, že měl výborný statistiky a zároveň nízký počet trestných minut. Takže pěkný Lady Bing Trophy. Pavel Daciuk. Kevin Bieksa. A Aleš Kotalík. Pěkný. Na závěr, český hráč. Tak, jdeme na Pacific, ročník 2003, Quest for the Cup. Takže Quest for the Cup a tady začínáme Pacific Complete, ty byly vždycky vkládány do těch balíčků, takže tady máme jednu. Dá se říct insertní kartička, takže Complete. A pak tady máme tady ty klasické se Stanley Cupem foilovější kartičky Markus Neslund. Myslím, že všechny jsou horizontální. Pavel Demitra, pěkný, takže taky slovenský hráč, pěkný. Michal Kamaléry, na ruky kartičce, ruky, poměrně dobrý hráč, pak hrál nějakou dobu i v Calgary. Ale co si pamatuju, tak takový hráč, který ukázal zadat 70 bodů a tak. Takže pěkný nováčkovská karta Mike Mallory a Joe Sekik, pěkný kapitán. A Martin Brodor, takže parádní jména na Pacific. Tak a pokročím hobby balíčkem Credentials roční 2022 v sérii, která vyšla dá se říct nedávno, i když je to ročník 2022. Tak, tady máme Patrick Laine, Sebastian Aho, a Ryan O'Reilly Limitovaný z 399, St. Louis. Dále, tady máme Third Star, a to je Scott Perunovič. Takže Star of the Night Ruki, nováčkovská třetí hvězda. Pak máme ještě Konora McDavida na řadovce a Johnny Goodrow na řadovce. Tak, Remena, Chromky, ročník 99-2000. Tak, samozřejmě, Chromky, pěkně foilové kartičky, byl by super vítáno na refraktorce nějaký dobrý jméno. Tak tady máme Malakov, tady máme Petr Sikorá, pěkný český hráč. A za ním, a to vypadá na tady teda Silver nebo jako by Rainbow, ale tady tomu je refraktor v topskách. Vezmeme ze zadu kartičku a to je Draft Picks Chris Kelly. Chris Kelly, jestli se pamatuju dobře, tak myslím za Otovu hrál něco. To je pěkný Draft Picks, takže to jsou jako nováčci z CHL, myslím to je. A pak máme tady máme tu refraktorku, tak uvidíme, koho budeme mít. Spolu nějaký super jméno. Kartička pro moc je to brankář. John Van Piesbrook. Pecka. Tak to se povedlo moc pěkný jméno. John Van Peace Brook na refraktorce. Nádherný kartičky. Naživo i pod kamerou vypadají parádně. Nádherná foila. Tak to se povedlo. Pěkná trefa. Tohle mě baví, to si říkám, že bych si otevřel celý box, i když ty kartičky jsou samozřejmě už trošku dražší, protože už v té době měly nějakou hodnotu a tak a tady ty refraktorky, prostě pecka, uvidím, uvidím, určitě by mě to lákalo. Tak, se tady poklidím a pojďme teda na tady tu plechovku, bude nás čekat 10 kartiček, kartičky by mě vypadat teda takhle, tak pojďme to otevřít. Tak, tady to máme opatrně, co člověk nepořeže, tady nevím, kartičky. Tak tady už nic dál pak není, takže to je plechovka. Můžeme tady dozadu. Pojďme na to, když to otevřem. 10 kartiček bychom tady měli mít. A já to asi otočím hnedka takhle. Chris Osgood. Pěkný, to je pěkný začátek. Takhle kartičky vypadaly prostě pro mě fakt jako legendární. Měli jsme jich několik bráchou. To je pecka, takže Chris Osgood. Sean Bark. Pak Tommy Salo. Takže zatím sami brankáři. Pecka, další brankář, Jose Teodor, který máme otočenou. Takže bych to vzal možná ze zadu. Jari Curry v Eneheimu, trošku nezvyk v tom týmu ho vidět. Pak tady máme... To je Rod Brind Amur, už trenér Caroliny. Ed Olgik, teďka taky komentátor Jdeme pro nějakou tu stanici americkou. Je to Logic. Tady máme Pierre Trojan, St. Louis. Tady máme ještě jednu kartičku. Mám spadla. A tady Kovalenko. Takže tady máme Andrej Kovalenko. A finální kartičku. To teda se použijeme tady Kovalenka. Jestli to bude nějaký hit, uvidíme. Byla otočená. Tady máme Tady nějakou insertku, To bude Saku Koivu. Pěkný. Takže Saku Koivu. Jo, Inside Track. No, tak to se přinešel poznat. Takže pěkný. A limitovaná 16.30. Čiž teda podívám, jestli to je 100% limit, ale řekl bych, že jo, že by to nemělo být snad. Jako oni občas tudíž říkali, dřív to totiž bylo tak, že byl ještě jako kdyby je 16. kartička z 30, jako kdyby v setu. To je pěkný. Saku Koivu. No, tady to je Inside Track. Pěkný hit. A tady to máte, to byl pět náhodných balíčků a plechovka Pinnacle, roční 97 V těch balíčkách se nám co zadařilo, pěkný hity jsme tady měli. Začínáme nějakýma českýma a slovenskýma hráčima. Pavel Demitra na tady Quest for the Cup, pak Aleško Talík na OPG, Petr Sikorá na chromkách, líbí se mě a jak má vlastně to plexisklo takový jako pochromovaný, to je super. Pak jsme měli Majka Kamilieryho, nováčkovská kartička, dále pak jsme měli na tady toho CHL Prospect nebo Draft Picks Chris Kelly, Pits Chromek, pak změna skorečka v Jack Hackett a Olaf Kelcik na NHL Prospect, 90. Pak jsme na inzerce Stars of the Night Ruky, třetí hvězda Perunovič, takže nováčkovská. Pak jsme na Credentials Limitku Brian O'Reilly, 280 z 399. Pak jsme Pavla Dacuka na Trophy Winner, Lady Bing Trophy, na těch OPG, pěkná pofilovaná kartička. A pak jsme měli ještě Sakukojevo na tady té, já se vždycky nemůžu zapomenout, Inside Track. A pak pro mě asi největší hit, nádherná kartička John Fentpísbruk na tady té refraktorce Top Pecka. Tak jako naživo, nádherná kartička. A to bylo pro dnešek vše. S těmito dvěma kartičkami bych se vám chtěl rozločit. Za mě super rozbalovačka. Jednak jsem si otevřel jednu z mých nejoblíbenějších sérií Top Chrome a zároveň i trošičku nostalgie. Vrátil jsem se do dětství, kdy jsme s bráchou tady ty plechovky. Pokud budete ty výra, tak určitě opatrně, protože pak jsou docela dost ostrý tady ty víčka, takže to bacha. Ale jinak za mě jako kdyby super. Já jsem si tuhle rozbalovačku strašně užil. Myslím, že jako docela dobrý mix balíčku a hlavně i super hity. Takže to bylo pro vše. Doufám, že se vám to líbilo a uvidíme se příště. Něco krásně. Ciao.